Miloš Hubáček, ofenzíva v Pacifiku, část 19. Kapitola 6. Západní Nová Guinea. Dne 12. března 1944 po jednáních ve Washingtonu, kterým byl přítomen i velitel oblasti Tichého oceánu admirál Nemitz a náčelník McArthurova štábu generál poručík Sutherland, Výbor náčelníku štábu vydal již několikrát zmíněnou mimořádně závažnou směrnici určující strategii spojeneckých ozbrojených sil na Tichomorském válčišti pro zbývající měsíce roku. Výbor rozhodl, že postup spojeneckých vojsk bude směřovat k Tajvanu, Luzonu a Číně přes Mariany, Karolíny, Palauské ostrovy a Mindanao ve Filipínském souostroví. V rámci realizace tohoto strategického záměru výbor nařídil zrušit připravovanou kavienskou operaci a v co nejkratší době dokončit obsazení admiral admiralitních ostrovů a vybudovat tam letecké a námořní základny. Směrnice současně stanovila – základní úkoly pro rok 1944 vrchním velitelům dvou hlavních oblastí Tichomorského válčiště, generálu McArthurovi a admirálu Nemicovi. Přikazovala. Za prvé, generál McArthur obsadí Holandii na Nové Guineji začátek operace 15. dubna a pro tuto akci poskytne tichomorské loďstvo admirála Nemice Letadlové lodi a další potřebné krytí a podporu. Za druhé, admirál Nimitz neutralizuje, nikoli obsadí Truk a další ostrovy v Karolínách. Za třetí, admirálny Nimitz obsadí Sanejpan, Tinian, Guam, začátek operace 15. června a Palauské ostrovy, začátek operace 15. září s cílem získat kontrolu nad východními přístupy k Filipínám a Tchajvanu a vybudovat nové letecké a námořní základny. Za čtvrté, generál MacArthur obsadí za podpory tichomorského loďstva Mindanao začátek operace 15. listopadu s cílem získání leteckých základen, ze kterých mohou být v rámci přípravy dalšího postupu k Tchajvanu, ať přímo nebo přes Luzon, napadány a drženy pod kontrolou japonské síly na Filipínách a současně prováděny nálety na nepřátelské základny v nizozemské východní Indii. Strategickou koncepci pro následující měsíce zvažoval na počátku roku 1944 i císařský generální štáb v Tokiu. Nová operační politika, vyhlášená na podzim roku 1943, určovala za základní obranou linii čáru Mariany Palauské ostrovy, Fogelkopský poloostrov na Nové Gvineji, Timor v nizozemské východní Indii a přikazovala zadržovat spojenecké síly co nejdéle v oblastech Bismarckova souostroví, Bougainville, Gilbertových a Marshallových ostrovů, a ve vhodný okamžik napadnout americké tichomořské loďstvo. Japonští vojenští představitelé, především velitele spojeného loďstva, počínají admirálem Yamamotem, byli názoru, že válku v Tichomoří musí rozhodnout velké námořní střetnutí s loďstvem protivníka. První pokus v tomto směru učinili v bitvě o Midway, ale jak víme neuspěli. Chystali se proto na další. Současně si uvědomovali, že nezbytným předpokladem pro vítězství v takové bitvě je mocné námořní letectvo. Dvakrát již utrpěli svazy jejich palubních letounů takové ztráty, že je bylo nutno prakticky vytvářet znovu. Po prvé bitvě u Medveje, po druhé v bojích o Rabaul v roce 1943. Na přelomu let 1943 až 1944 proto Japonci vyvinuli v rámci svých omezených možností obrovské úsilí, aby ztráty nahradili. V horečném tempu přebudovávali plavidla různých typů na letadlové lodi, zvyšovali produkci letounů a cvičili stovky nových pilotů. V souladu s novou operační politikou oznámil 8. března 1944 admirál Koga plán operace Z. Spočívající v záměru využít síly spojeného loďstva ke zničení amerického tichomorského rodstva. Měl za to, že příhodná situace nastane ve chvíli, kdy američané proniknou do Filipínského moře. Odhadoval, že k tomu dojde v polovině roku 1944 a do té doby chtěl mít kolem 500 palubních letounů. Počítal i s podporou 400 až 500 letounů z pozemních základen. Admirálu Kogovi však nebylo souzeno operaci Z uskutečnit. Koncem března se rozhodl přemístit svoje velitelství z Palauských ostrovů na základnu Davao na ostrově Mindanao. Večer 31. března odlétal spolu se svým štábem na palubě dvou velkých hydroplánů na Mindanao. Oba letouny se dostali do silné bouře a Kogův od té chvíle už nikdo nikdy nespatřil. S největší pravděpodobností se zřídil do moře a zmizel beze stopy. Japonci admirálovu smrde dlouho tajili. Byla oznámena až 5. května s tím, že jeho nástupcem se stává admirál Soemu Toyoda. Nový velitel Spojeného lodstva věnoval hned od počátku velkou pozornost operaci Z, připravované jeho předchůdcem. Plán doplnil, vylepšil a konečnou verzi vyhlásil pod názvem operace A-GO. A na základě tohoto plánu došlo ve druhé polovině měsíce června k velké námořní bitvě ve Filipínském moři. Vedle úsilí vynakládaného v souvislosti s přípravami na operaci A-GO, Japonci nezanedbávali ani posilování posádek na základnách Marianách a Karolinách, ohrožených posledními spojeneckými úspěchy, dosaženými ve středním Tichomoří. Z 15 pluků svých elitních vojsk v Manžusku stáhli po praporu a z těchto praporů vytvořili pod velením generál poručíka Hideoshio Obaty novou 31. armádu, Jejíž jednotky postupně odesílali do Mikronézie. Útok na Admirality, admiralitní ostrovy urychlil vývoj událostí v jihozápadním západním Tichomoří. Umožnil generálu McArthurovi podstatně dřív, než stanovil původní rozvrh operací, pokračovat v mohutném náporu vedeném po severním pobřeží Nové Gvineje k Filipínám. Podle rozhodnutí výboru náčelníků štábů, mělo být dalším krokem při dobývání severogvinejského pobřeží obsazení zátoky Hanza. Po úspěchu v admiralitních ostrovech netrpělivý generál posedlý představou dosáhnout co nejkratší době Filipín, již nepovažoval zátoku Hanza za dostatečně lákavý cíl. Její ovládnutí by znamenalo postup pouze o 120 mil od spojeneckých pozic v nedávno obsazeném Sajdoru. MacArthur hodlal místo toho jediným rozhodným manévrem pokročit o celých 500 mil dál na západ, obejít zátoku Hanza, dokonce obejít i významný japonský opěrný bod Vevak, udeřit až na základny Aitape a Holandia a tím sevřít do kleští, ze kterých nebude úniku, na 40 tisíc japonských vojáků nacházejících se v zátoce Hanza a Vevak. Už 5. března 1944, čtyři dny po návratu z admiralitních ostrovů, generál předložil svůj nový plán výboru náčelníků štábu. Napsal, nedávné získání předmostí v admiralitních ostrovech, po kterém bude v nejkratší době následovat jejich úplná okupace, Skýtá příležitost k rychlému postupu po severním pobřeží Nové Gvineje. Za tím účelem navrhuji stanovit jako můj další cíl místo zátoky Hanza oblast Holandie a získání letišť a základny v její blízkosti k podpoře tažení k Filipínám. Nepřítel soustředil značné pozemní síly v prostoru Madang, Vevak a v oblasti Holandie ponechal jen relativně slabou posádku. Výbor náčelníků štábů souhlasil a svoje nové rozhodnutí zahrnul do strategické směrnice z 12. března. Po těžkých náletech palubních letounů 58. operačního svazu rychlých letadlových lodí na truk ve dnech 17. a 18. února Japonci s konečnou platností přemístili hlavní síly spojeného lodstva na Palauské ostrovy, ležící 1055 mil západně od Truku a pouhých 700 mil severozápadně od Holandie. Na Palauských ostrovech měli už i jedno provozuschopné letiště a s horečnou rychlostí budovali druhé. Tato koncentrace nepřátelských sil v blízkosti prostoru, který se měl zakrátko stát dějištěm velké spojenecké výsadkové operace, představovala značné nebezpečí. Neméně nebezpečná byla i japonská letiště na Fogelpol, Fogelpop, Fogelkopském poloostrově. Ta však se nacházela v dosahu těžkých bombardérů startujících z Port Darwinu v Austrálii ale o Palauské ostrovy se musel postarat admirál Nimitz. Již 9. března vydal příslušně rozkazy veliteli 5. řstva viceadmirálu Spruensovi, který po následující akci opět určil tři operační skupiny Mičerova 58. svazu rychlých letadlových lodí. Dne 22. března vyplulo z lagony Atoly Majuro v Maršalových ostrovech na západ ke Karolínám, mohutné uskupení letadlových a bitevních lodí, křižníků, torpédoborců a desítek pomocných plavidel. Viceadmirál Spruens, který operaci velel osobně, v úmyslu předejít předčasnému odhalení zpočátku odbočil hluboko na jih. Přesto bylo americké lodstvo spozorováno nepřátelským průzkumným letounem již 25. března a důležitý moment překvapení protivníka tím byl ztracen. V rámci přípravy operace zaujalo do 26. března v širokém oblouku asi 60 mil od Palauských ostrovů postavení i sedm ponorek Tichomorského loďstva s úkolem napadnout každou japonskou loď, která by se pokoušela z ohrožených ostrovních kotvišť uniknout. Nešťastná událost však jejich poslání zmařila. V noci z 26. na 27. března v blízkosti ponorky Talibí, hlídkující na severním konci oblouku, proplouvaly čtyři japonské dopravní lodi, doprovázené několika bojovými plavidly. Talibí na ně ze vzdálenosti 2700 metrů vypálila dvě torpéda. Došlo však fantastické neuvěřitelné náhodě, kdy jedno z nich pro poruchu v naváděcí soustavě obsalo kruh. Po několika vteřinách se vrátilo a narazilo na ponorku, která se po obrovité explozi rozlomila a potopila. Katastrofu přežil jen jeden námořník, kterého příští den vylovilo japonské doprovodné plavidlo. A jeho výpověď objasnila, k čemu vlastně došlo. Po varování, že se blíží silné uskupení nepřátelských letadlových lodí, přikázal admirál Koga hlavním silám Spojeného loďstva okamžitě z palouských ostrovů odplout. Prostor původně strážený talibí Japonci čirou náhodou zvolili za hlavní ústupovou trasu. Koga sám opouštěl ostrovy na palubě bitevní lodi Musashi, doprovázené lehkým křižníkem a dvěma torpédoborci. Přestože většina japonských plavidel proplula nepozorována, Musashi zahledla ponorka Tany, vysílila několik torpéd a jedno z nich zasáhlo přijít bitevního kolosu. Poškození nebylo vážné a Musashi dopula do Japonska, kde byla během tří týdnů opravena. Smůlu pro následující americké ponorky u Palauských ostrovů se nevyhnula ani Tany. Krátce po útoku na Musaši byla sama vážně poškozena výbuchem Pumy, ominem svržené americkým palubním bombardérem. Ponorka přátelsky náleci se přežila, ale poškozeným pláštěm pronikala voda, a celá posádka měla plné pruce práce, aby ji při návratu na základnu vůbec udržela na Po večerních hodinách 28. března 58. operační svaz poprvé napadly japonské bombardéry. Přestože, protože útočníci nebyli vybaveni radarem a navíc narazili na silnou protiletadlovou obranu, neměl nálet úspěch a před rozedněním 30. března svaz dosáhl operačního prostoru asi 100 mil jihovýchodně od Palauských ostrovů. Od té chvíle po celé dva dny nepřetržitě útočili stovky palubních letounů na přístavy, letiště a nepřátelská postavení na ostrove. Japonci se sice pokoušeli bránit stíhačkami z letišť na Palauském ostrově Pelileu a na 240 mil vzdáleném Iapu, Proti zdrasující přesile však neměli nejmenší šanci a většinu svých letounů ztratili. Po ukončení akce proti Palauským ostrovům jedna operační skupina letadlových lodí udeřila 31. března na IAP a 1. dubna napadly všechny tři skupiny japonské postavení na ostrově Volelai. V -vo ležící na východně od Palauské skupiny. I když včas varovaní Japonci hlavní síly svého loďstva z ohrožené oblasti stáhly, takže jejich velké lodi zůstaly z decujících úderů amerického palubního letectva pro tentokrát uchráněny, spojenecké velení bylo s výsledkem nájezdu 58. Operační, 58. operačního svazu na Palauské ostrovy spokojeno. Odtamtud už nebezpečíme k Arturovým invazním vojskům hrozit nebude. Dne 6. dubna se lodi svazu vrátili na hladinu atolu Majuro. Odpočinek však neměl trvat dlouho. Podle odhadů zpravodajské služby, Japonci soustředili koncem března 1944 na třech letištích v blízkosti Holandie na 350 letounů. Pátá letecká armáda generálmajora Keneje měla, pokud se týkalo možnosti náletu na oblast Holandie, zpočátku svázané ruce. Nejbližší spojenecká základna těžkých bombardérů nad Zabu byla příliš vzdálená, než aby odtud startující bombardovací svazy mohly být doprovázeny stíhačkami. Američané proto provedli jen několik menších nočních náletů a teprve po vybavení lightningu přídavnými benzinovými nádržemi bylo možno útočit velkými bombardovacími uskupeními i za dne. První takový nálet více než 80 liberátorů, provázených 59 lightingy, byl proveden 30. března. Nepřátelské letouny parkovaly na vzletových a pojížděcích drahách křídlo křídla. Nálet byl pro Japonce úplným překvapením a pohromou. Následující dne byl opakován a nejtěžší údel přišel 3. dubna, Mimo jiné se na něm podílelo i téměř 100 dvoumotorových lehkých bombardérů typu Boston. McArthur v komuniké z 5. dubna 1944 vylíčil průběh náletu takto. V nejtěžším útoku, dosud provedeném na tuto nepřátelskou základnu, naše těžké bombardéry s doprovodem následovaly středními bombardéry a dalšími útočními letouny přilétajícími v minimální výšce zasypali tři letiště 400, 400, tunami pum a spotřebovali na 275 tisíc kusů munice. Útok zahájili těžké bombardéry s ničením a umlčením protiletadlové obrany. Střední a lehké následovali vlna za vlnou a bombardovali i vedlejší zátoky, obraná postavení a vzletové dráhy. Dráhy byly vyřazeny a zařízení a vybavení těžce poškozeno. Kouř z hořících letadel a skladišť paliva zahaloval cíl. Ve vzduchu jsme zničili 26 nepřátelských stíhaček při ztrátě jednoho našeho letounu. Silná nepřátelská letecká záloha, schromážděná v této oblasti, byla zcela zničena, za což jsme zaplatili jen zanedbatelnou cenu. <kly> Východní část Nové Guineje, nazývaná Nizozemská Nová Guinea, začíná na západě Fogel Fogelkopským poloostrovem, oddělovaným od vlastního ostrova na jihu úzkou McGlurovou zátokou a na severu rozsáhlou Gilvinokovou zátokou a pokračuje 450 mil na východ po 140. První, po 141. První stupeň východní délky. Od Gilvinkovy zátoky až po východní hranici niz nizozemské Nové Gvineje existuje na severním pobřeží pouze jeden přístav s výtečným kotvištěm, a to Holandia v Humboldtově zátoce. Holandia po dlouhou dobu představovala hlavní japonskou týlovou zásobovací základnu na Nové Gvineji, a současně sloužila jako významné překladové středisko vojsk a nákladů, přivážených sem velkými transportními a dopravními loďmi. Zpět na západ, od Humboldtovy zátoky, se táhne podél pobřeží k zátoce Tanehmarach přes 2000 metrů vysoké pohoří Kyklopů. Ve vnitrozemí, jižně od pohoří Kyklopů, se rozlévá jezero Sentany, a na rozsáhlé plánění mezi jižním úbočím pohoří a břehy jezera Japonci vybudovali tři velká letiště – Kiklop, Sentany a Holandia. Generál kartor byl přesvědčen, že právě tato oblast, ohraničovaná zátokami Humboldtovou a Tanahmerach, je nejvýhodnějším místem k zřízení velké spojenecké námořní letecké a zásobovací stanice. Vzhledem k tomu, že při útoku na Holandii mohla Mac Arturova vojska počítat s podporou letadlových lodí tichomorského lodstva jen po omezený čas a Holandii nejbližší velká spojenecká letecká základna nad ZAP byla vzdálena 800 kilometrů, tedy příliš daleko, aby odtud startující letouny mohly operativně zasahovat, hledal velitel páté letecké armády, generál major Kenny, jiné řešení. Když byla nedaleko vesnice Aitape, ležící 200 km východně od Holandie, objevena Japonci vybudovaná a už provozu vzletová dráha, Kenny navrhl zahrnout do připravované operace i obsazení Aitape, což mělo být provedeno hned v její první fázi. Podle poznatku z oddělení nebyla v Aitape početnější japonská posádka a kromě toho, že poskytne potřebné letiště, mohlo v rukou spojenců sloužit i jako hráz proti přesunu 30 tisícové japonské armády nacházející se v oblasti Bevaku a zátoky Hanza na západ. MacArthur proto s návrhem souhlasil. Již 18. března 1944 schválil plán vylodění, ke kterému mělo dojít 22. dubna na třech místech. V Humboldtově zátoce, v zátoce Tanachmerach a v Aitape. Císařský hlavní stan předpokládal už od konce roku 1943, že obnovení spojeneckého postupu po severním pobřeží Nové Gvineje na západ na sebe nedá dlouho čekat a znepokojovalo jej to víc než americké vylodění na Bougainvilleu a v Gilbertových ostrovech. Aby čelil této hrozbě, odesílá na novou Guineu posily i za cenu oslabování jiných úseků fronty. Již v prosinci 1943 dostal generál poručík Fusatáro Tešima, velitel druhé armády s velitelstvím v Manokvary na poloostrově Fogelkop Pěší divizi staženou z Číny a sedmou leteckou divizi ze základny Ambon v Molukách. V březnu 1944 se začaly z Číny přesouvat další dvě divize a Tešimova územní odpovědnost byla rozšířena až na Vevak. V oblasti Vevaku a zátoky Hanza byly rozmístěny, i když z předchozích bojů značně otřesené a oslabené, tři divize 18. armády generál poručíka Hatazo a 25. března obdržel Adači Tešimův rozkaz stáhnout 18. armádu po vnitrozemských cestách k Holandii. Adači, který byl přesvědčen, že k příštímu spojeneckému vylodění dojde právě v zátoce Hanza, váhal. Nic nevěděl o tom, že spojenci plán změnili a o zátoku ztratili zájem. Navíc MacArthur jej v jeho milném přesvědčení cílově do utvrzoval častými nálety na Hanzu a Vevak, předstíranými nájezdy průzkumních oddílů a ostřelováním Vevaku torpédoborci. Musel zasáhnout až velitel druhého armádní oblasti, generál Korečika Anami, nadřízený jak tak Tešimu, tak Adačimu, který 2. dubna vyslal do vevaku svého náčelníka štábu, aby Adači ho popohnal. Ani poté tvrdohlavý generál poručík se splněním rozkazu nespěchal. A když se američané začali vyloďovat v Holandii a Aitape, přesunovali se vnitrozemskými stezkami na západ jen dva pluky 18. armády. V prostoru hlavního vylodění v Humboldtové zátoce měli Japonci na 15 000 mužů, v čele s velitelem 6. letecké divize generálmajorem Inadou. Tato početná posádka byla však složena většinou jen z lehce vyzbrojených a nedostatečně vycvičených jednotek, které neměly bojovou zdatnost vojsk, s nimi se spojenci utkávali na jiných bojištích. Přesto se Japonci snažili změnit Holandii v odolný opěrný bod. Pracovní oddíly budovali mocná opevnění a bylo štěstím pro Američany, že zautočili včas, později by se setkali s daleko kompaktněji a kompaktnější vyzbrojenou a odvolnější obranou. Na spojenecké straně byl za koordinaci pozemních námořních a leteckých sil určených provedení a podpoře operace Riklis, tedy obsazení Holandie a Tanahemaravské zátoky, a operace Persecution, obsazení Aitape, odpovědný velitel 6. armády generálporučík Walter Krieger. Pro vylodění byl určen první armádní zbor generálporučíka Roberta Eichelbergera, sestávající z americké 24. a 40. první pěší divize. Přepravu vojsk a jejich vysazení měl zajistit sedmý výsadkový svaz kontraadmirála Daniela Barbeje. Dne 13. dubna znovu opustil 58. operační svaz rychlých letadlových lodí Atol Majuro. Opět jej tvořili tři operační skupiny. Skupina 58.1 kontraadmirála J.J. Clarka s letadlovými loďmi Hornet, Belo, Wood, Cowpens a Batán, která měla mezi 21. až 24. dubnem napadnout japonská letiště a obraná zařízení ve Wagde, Savaru a Sarmy, západně od Holandie. Skupina 58-2 kontradmirála Montgomeryho s letadlovými loďmi Bunker Hill, Yorktown, Monterey a Kebot, která měla 21. dubna zautočit na letiště ve Vagde a tři letiště u Holandie, a v následujících dnech podpořit vylodění v Humboldtově zátoce. Skupina 58.3 kontraadmirála se s letadlovými loďmi Enterprise, Lexington, Princeton a Langley, která též měla 21. dubna udeřit na letiště a nepřátelské pozice u Holandie, a poté krýt vylodění v Tanahmeranské zátoce. I když admirál Nimitz v souhladu s rozhodnutím výboru náčelníku štábů měl v úmyslu poskytnout kmet Arturovi při útoku na Holandii veškerou pomoc, opětovně generála upozorňoval, že prvořadým úkolem pátého lodstva, především jeho hlavní složky 58. operačního svazu, je zničení japonského lodstva. Pokud by vyplulo a pokusilo se zasáhnout, Viceadmirál Willis Lee bez ohledu na bývoj událostí na novogvinejském pobřeží okamžitě stáhne ze tří operačních skupin bitevní lodi Iowa, Massachusetts, North Carolina, New Jersey, South Dakota a Alabama. Šlo o nové mohutné bitevní lodi uvedené do služby v letech 1941 až 1943. Každá z nich nesla v dělových věžích 9 406 mm děl spolu s 13 křižníky a 26 torpédoborci a nepřátelské loďstvo napadne. Žádné mimořádné situaci však nedošlo. A 58. operační svaz. I když byl mek Arturovi zapůjčen jen na čtyři dny, mohl splnit všechny úkoly přesně tak, jak stanovil operační plán. Po celou dobu akce vzlétlo proti stovkám palubních letounů útočících na nepřátelské základny na severním pobřeží západní Nové Gvineje i proti samotným letadlovým lodím jen několik desítek japonských letadel. Všechna však byla sestřelena nebo zahnána na útěk stíhací ochranou jako už v několika předchozích příkazech, případech se ukázala, nebezpečnější protiletadlová obrana napadených základen. Ta také měla na svědomí většinu z 21 letounů, které američani během čtyř dnů ztratili. Pokud šlo o lodi svazu, žádná z nich neutrpěla ani škrábnutí. Protože japonské lodstvo nevyplulo a viceadmirál Lee nemusel zasahovat, Celý svaz po skončení svého poslání odplul do přístavu Sídleru v admiralitních ostrovech, aby doplnil pohoné moty, spotřebovanou munici a pumy. Admiral Nimitz je však nenechal dlouho zahálet. Rozhodl, že je na místě dát novou lexi truku, kam podle zpráv leteckého průzkumu Japonci od posledního úderu, zasazeného v únoru, přesunuli více než 100 letounů. Časně ráno 29. dubna se svaz nacházel ve vzdálenosti asi 170 mil od Truku a po dva dny jeho palubní letouny borácely nad Atolem a zasypávali jej deš deštěm pum a odstřelovaly z palubních zbraní. 59 japonských letounů, které proti útočníkům zlétly, bylo sestřeleno a 34 byly zničeny na zemi. Po tomto nájezdu japonský hlavní stan Truk zcela odepsal. Až do konce války k němu připlulo jen sedm zásobovacích ponorek a k pacifikování ho téměř stotisícové odříznuté posádky plně dostačovaly občasné nálety spojeneckých těžkých bombardérů startujících z letiš na admiralitních ostrovech a Enivetoku. Po skončení akce Truk odpůla část pravidel 58. operačního svazu k Enivetoku a část k atolu Majuro. Teprve teď se posádkám dostalo zaslouženého odpočinku a možnosti obnovit síly před začátkem velkého tažení proti japonským opěrným bodům v Marianách. Ráno 20. dubna se 50 mil severozápadně od admiralitních ostrovů schromáždilo velké výsadkové lodstvo tvořené desítkami transportních a doprovodních plavidel, transportních torpédoborců a bojových lodí, včetně osmi doprovodných letadlových lodí kontraadmirála Van Ragsde a dvou krycích skupin těžkých a lehkých křižníků kontraadmirála Kručleje. Zamířilo na severozápad k Palauským ostrovům. I když tato trasa byla o 200 mil delší, než kdyby lodi pluli přímo a Itape a Holandii skýtala naději, že v případě objevený invazního lodstva ledeckým průzkumem budou Japonci v pochybnostech, kam směřuje. Až večer 21. dubna konvoj provedl ostrý obrat na jich k severokvinejskému pobřeží. Poté se od hlavních sil konvoje oddělila východní útočná skupina a pokračovala k 1200 metrů dlouhé výsadkové pláži. 12 kilometrů jižně od Aitape, Asi kilometr a půl odtud ve vnitrozemí se nacházelo japonské letiště. Po obvyklé dělostřelecké přípravě a leteckém bombardování se ráno 22. dubna začaly v devíti vlnách vyloďovat výsadkové jednotky. Šlo o 163. plukovní pulkov, 163. bojovou skupinu 41. divize pod velením brigádního generále Jense Doa. Vylodění bylo pro Japonce naprostým překvapením. Posádka o síle asi tisíc mužů, z nichž ani ne čtvrtinu tvořili příslušníci bojových jednotek, prakticky nekladla odpor a ukryla se ve vnitrozemí. Do večerních hodin byla operace skončena, jen dva američtí vojáci padli. Již krátce po pracovní oddíly australského letectva začaly dávat do pořádku obsazené letiště. Australé pracovali s vynaložením všech sil a po 48 hodinách mohlo na vyspravené dráze přistát prvních 25 stíhaček. Nezaháleli ani američané a jejich dva ženýní prapory zahájili výstavbu dlouhé vzletové dráhy pro bombardéry. Vylodění západní útočné skupiny v Tanachmeranské zátoce se však setkalo s vážnými obtížemi, způsobenými nedostatečnými znalostmi o charakteru terénu v prostoru obou vybraných vyloděvacích pláží. Američané předpokládali, že ze zátoky vede k jezeru Sentany a k japonským letištím cesta vybudovaná ještě před válkou holandskými kolonizátory. Taková cesta bohužel neexistovala. A průzkum, který měl ověřit skutečný stav, neuspěl. Již 23. března vyseděla ponorka Days na pobřeží zátoky průzkumnou skupinu. Místní obyvatelé však prozradili její přítomnost Japoncům, kteří okamžitě zaútočili a většinu Američanů, včetně velitele, zabili. Jen pár mužům se podařilo ukrýt se v džungli, ale nemohli se na ponorku vrátit ani ji jinak uvědomit o situaci. Ponorka čekala dva dny a poté odplula na admiralitní ostrovy. Protože spojenejší plánovači předpokládali existenci cest vedoucích stanahmerechské zátoky a současně věřili, že je chráněna slabší nepřátelskou posádkou než zátoka Humboldtova, zvolili je za místo vylodění hlavních sil, a generálporučík Eichelberger tam hodla zřídit svoje velitelské stanoviště. Ráno 22. dubna začala invazní plavidla připlouvat k plážím Červená 1 a Červená 2. Pláže sami o sobě byly k vylodění ideální. Zejména na Červené 2 mohly i velké tankové výsadkové lodi přirazit až těsně ke břehu. Tam se také rychle vylodili dva pluky 24. pěší divize. Japonci kladli jen chabý odpor, který byl zakrátko umlčen děli torpedoborců křižujících u pobřeží. Stejná byla situace i na Červené 1, kde se vyrodil třetí pluk 24. divize. Ale hned poté, co vojska vstoupila na, pevniku, na pevninu, bylo jasné, že slibně vyhlížející pláž Červená 2 je vlastně záludnou pastí. Pouhých 30 metrů od pobřeží začínala rozsáhlá bažina, kterou nemohla projít ani pěchota. Vůbec už nemluvě o vozidlech, včetně tanků. Předpokládaná cesta, která měla obě pláže spojovat, nebyla. A i když se té hned pustili do práce a začali ji stavět, bylo zřejmé, že dříve než za 8 dnů nebude možné obě pláže spojit přestože se jednalo o pouhé čtyři kilometry. Po pár hodinách byla Červená dva předspána vojskem, protiletadlovými zbraněmi, tanky, vozidly, polními děly a to ještě většina těžkých zbraní zůstala na palubách výsadkových plavidel, protože už je nebylo prostě kam složit. Na pláži Červená jedna byla situace lepší, Odtud dokonce vedla, i když provizorní, cesta do vnitrozemí k jezeru Sentány velitel 24. divize generálmajor Frederick Irving si brzy uvědomil, že není možné trvat na původním plánu vylodění, že je třeba přizpůsobit se nově zjištěným okolnostem. Rozhodl proto přesunout vojska a válečný materiál z pláže Červená 2 na Červenou 1 a současně začali demoliční oddíly v Korálově v korálové příběžní bariéře u Červené jedna uvolňovat kanál, kterým by mohli připlouvat ke břehu i větší výsadkové lodi. V odpoledních hodinách dne D vstoupili na břeh generálové MacArthur, Krieger, Eichelberger a kontradmirál barby aby na místě posoudili situaci. I oni došli k závěru, že... Tanahmerská zátoka nemůže sloužit za hlavní vyloďovací prostor, jak předpokládal původní plán, a hlavní výsadkové síly je třeba směřovat do Humboldtovy zátoky, kde zatím vylodění probíhalo úspěšně. V zátoce Tanahmerach zůstanou jen dva pluky, se kterými se generál major Arving pokusí z červené jedna proniknout od západu k japonským letištím. Humboldtově zátoce se střední útočná skupina vyloďovala bez obtíží. Na pláži Bílá 1 byl během půl hodiny vysazen 162. pluk 41. divize. Jižněji na pláži Bílá 2 na úzké dlouhé kose oddělující Humboldtovu zátoku od menší zátoky Jautefa přistávaly jednotky 186. pluku. 41. divize. Japonci byli i tady vyloděním zcela zaskočení a o tom, v jakém spěchu opouštěli svá postavení a úkryty, svědčilo ještě teplé jídlo připravené k snídani, kterou už nestihli. V 9 hodin ráno přezávelení vyloděných vojsk velitel 41. divize generál major Hores Faller a rozkázal zahájit postup do vnitrozemí. Do večerních hodin 23. dubna byl 186. pluk na půl cestě k jezeru Sentány, zatímco 162. pluk obsadil Holandii a vyvýšeniny nad ní a čistil celou oblast od rozptýlených skupinek Japonců, kteří vůbec nebyli schopni organizovaného odporu. Převážnou část ztrát, které američané v Humboldtově zátoce utrpěli, měla na svědomí nešťastná událost na pláži dělá jedna. Na břehu zátoky Jaufeta měli Japonci hlavní muniční skladiště pro celou oblast. Velké hromady leteckých pum, dělostřelecké munice, zásob, dokonce i náhradní letecké motory. To vše bylo složeno pár desítek metrů od pobřeží. Hned vedle začali američané vykládat i svoje zásoby a munici. Při bombardování předcházejícím vylodění byla část japonských skladů zapálena. Zdálo se však, že požár není nebezpečný a ve spěchu provázejícím vykládku vojsk a materiálu mu američané nevěnovali moc pozornosti. Velitel předmostí se sice snažil ohně uhasit za pomoci protipožárních zařízení minolovek, zdržujících se u pobřeží, ale hadice nebyly dostatečně dlouhé a tak na několika místech hořelo po celý den D i následující den. Po setmění 23. dubna se objevil jediný japonský bombardér, který naveden vyšlehávajícími plameny svrhl náklad POM. Vzplanuli další požáry a i když se vojáci výsadkových jednotek pokusili přisunutými bůdozery rychle vyhloubit protipožární příkop, nezabránili tomu, aby explodovalo japonské muniční skladiště. Následky byly katastrofální. Letecké pumy letaly do vzdálenosti několika set metrů, vybuchovaly s romovým rachotem a požár, šířící se po celé pláži, zachvátil i americké sklady. Výbuchy následovaly jeden za druhým a otřásaly celým okolím zátoky. Osádky malých ženyních člunů se bez ohledu na padající trosky, oheň, a neustávající exploze pokoušeli z ohroženého prostoru evakuovat co nejvíce vojáků a jen díky jejich statečnému úsilí nebyly ztráty podstatně vyšší. I tak bylo 24 američanů zabito a přes 100 zraněno. Kromě toho bylo zničeno přes 60% vší munice a zásob vyložených v předchozích dvou dnech. Šlo o náklad 12 velkých tankových lodí. Požáry se podařilo lokalizovat a výbuchy na pláži ustaly až 27. dubna. Teprve poté ji bylo možno znovu užívat. Pohroma na vyloďovací pláži v Humboldtově zátoce načas zkomplikovala zásobování vojsk postupujících vnitrozemím k jezeru Sentany a Ketsem japonským letištím. Již 24. dubna Musel 186. pluk přejít na poloviční dávky potravin a byl vydán rozkaz šetřit municí. Naštěstí Japonci nedokázali využít příležitosti, které jim skýtal členitý terén Kobraně, a tak kolony oboživených traktorů mohly zakrátko útočícím jednotkám přivážet vše potřebné až na břeh jezera, kterého bylo dosaženo v poledne 25. dubna. Následujícího dne bylo obsazeno letiště Kiklop a do večera i Sentány. Současně byl navázán kontakt s jednotkami 24. divize, postupujícími ze zátoky Tanamerach, které obsadili třetí letiště Holandia. Tím skončila útočná fáze operace a ještě zbývalo vyčistit celý prostor od skrývajících se zbytků japonských vojsk. Tato druhá fáze se protáhla až do 6. června, kdy byla operace prohlášená za skončenou. Američané ztratili 152 mužů. Japonců bylo zabito 3300. Generál poručík Krieger ve své zprávě hodnotil průběh a výsledky operace takto. Naprostý úspěch dosažený v operaci Holandia, Aitape, Jasně prokázal správnost rozhodnutí provést akci tímto odvážným způsobem. Japonci, spolehající na odolnost jejich základny ve výveku, vysloveně zanedbali organizaci obrany v Holandii a Aitape proti nebezpečí koordinovaných útoků. Za svůj úspěch američané vděčili především tomu, že se jim podařilo nepřítele zcela překvapit. A kromě toho, v oblasti Holandie, tvořil japonskou posádku jednotky podřadné kvality. 90% vojáků generál Majora Inady představovaly pracovní a pomocné jednotky, které se většinou rozprchly do hor, jakmile začala invazní palebná příprava. A těch pár set kvalitních vojáků bojových jednotek nedokázalo útočníkům vzdorovat. Generál Inada si beznadějnost své situace uvědomil, Již v den D proto schromážil svá vojska v prostoru asi 25 km západně od jezera Sentany a rozhodl ustoupit vnitrozemím k Vagde, dalšímu pobřežnímu opěrnému bodu ležícímu 200 km západně od Holandie. V deseti skupinách se kolem 7200 vojáků vydalo na pochod. Hlad, nemoci, a následky zranění si opět vyžádali mezi ustupujícími císařskými vojáky krutou daň. Pochod přežilo jen asi 14% inadových mužů. Když se první zubožené oddíly přiblížili 17. května 1944 k Vagde, přivítala je zpráva, že i tam se právě vyloďují spojenecká vojska. Několik set Japonců pokračoval dál na západ k dalšímu japonskému opěrnému bodu v Sármi, zbytek se ukryl do žungle, kde většina vojáků zakrátko pomřela. V souvislosti s obsazením Holandy a Aitape je třeba se ještě zmínit o osudu 18. armády generálporučíka Hatazoa Adachiho, Rozptílené pod novogvinenském pobřeží v prostoru Madangu, Alexis zátoky Hanza a Vevaku, nacházejícího se 150 km východně od Aitape. Američané vylodění u Aitape po několika dnech svá postavení skonzolidovali a původní invazní jednotky brigádního generála Doa. Byly staženy a připravovali se k nové invazní operaci namířené proti Wagde. Místo nich přišla 4. května 32. pěší divize generálmajora Williama Gilla, jejíž bojová aktivita se po zajištění obrany letiště následující dva měsíce omezovala prakticky na hlídkovou službu a sledování činnosti 18. japonské armády. Zatímco spojenci Opevňovali. Upevňovali své pozice, přiváželi posily a zásoby. Osmnáctá armáda se nacházela v téměř bezvýchodném postavení. Obklíčena stejně jako japonské posádky v Šalomově a Bismarkově souostroví. Na východě ji přehrazovali cestu Australané a Američané, na západě americké jednotky, na severu moře plné kon plně kontrolované spojeneckým loďstvem a na jihu se rozprostírala tropická džungle se všemi svými záludnostmi. S přerušenými komunikačními a zásobovacími liniemi, bez možnosti spolehnout na pomoc venčí, a dači zoufale hledal východisko a přitom jednoznačné instrukce z nadřízeného velitelství druhé armádní oblasti neobdržel. Z začátkem května sice přišel rozkaz obejít po stezkách v džungli Aitape a Holandii, dál na západ, než však bylo v tomto směru něco učiněno, vešlo ve známost spojenecké vylodění u Sarmy a Vagde. Za těchto okolností by byl ústup celé armády do západní části Nové Gvineje sebevraždou. Znamenalo by to projít několik set kilometrů zeleným peklem bez potravy na léku a radši po předchozích zkušenostech, které Japonci v několika obdobných případech učinili, dobře věděl, že by jeho vojáci šli na jistou smrt a navíc bez možnosti jakkoliv nepřítele zasáhnout. Navrhl proto jiné řešení. Útok na americkou posádku v Aitape. Jeho nadřízení uvědomujíce si, v jaké situaci se 18. armáda ocitla, nakonec dali souhlas. Třetí alternativu, která by mohla tisíce mužů zachránit, to jest kapitulaci, se vůbec nikdo neodvážil ani zmínit. A tak bylo zvoleno zoufalé řešení, které selo pomíjelo logické a strategické aspekty. I kdyby se podařilo prorazit u Aitape, i odtud byla evakuace po moři nemožná. A při postupu na západ k Holandii, 18. armáda narazí na ještě mocnější tam soustředěné spojenecké síly, takže beznadějnost celého plánu byla evidentní. Nicméně Adači a velení druhé armádní oblasti jej pokládali za přijatelnější, než pasivně sledovat, jak kdysi mocnou armádu rozkládá hlad, nemoce a apatie. Adači chtěl zautočit už 10. června a za východiště zvolil prostor na východním břehu řeky mor protékající necelých 30 km východně od Aitape. Vzhledem k naprosté spojenecké nadvládě na moři i ve vzduchu, dlouhodobým dešťům a zásahům spojeneckých lídek sledujících pohyby 18. armády, se přesun k Drinumoru protáhl. Japonci neměli možnost použít vozidel nebo lodí, proto byli nuceni veškerou munici a zásoby přenášet a tak až o měsíc později, k 10. červenci, Adači schromáždil na břehu řeky kolem 20 tisíc vojáků. Ve svém provolání vydaném těsně před útokem neskrýval, že osobně si nečiní o výsledku nadcházející akce žádné iluze. Pravil, nemohu najít žádný způsob ani metodu, která by tuto situaci strategicky nebo technicky vyřešila. Proto mám v úmyslu ji překonat spolehnutím na naše japonské Bushido. Jsem rozhodnut zničit nepřítele v Aitape nemilosrdným útokem při soustředění všech našich sil v této oblasti. Bude to poslední příležitost využít vší naší síly k rozdrcení nepřítele. Přineste nejvyšší oběť, projevte ducha císařské armády.